Čau lidi, já jsem Tommy a vítám vás u dalšího double vlogu. Dneska je se mnou tady Swift. Dneska si povíme 10 věcí, jak nasrat hasiče. Takže já se chci představit, já jsem Britney. Mám vás ráda. Ahoj. Nazdar. Dáš mi číslo? Ale si náhodou kopanec do huby. Jo. Tak jo. Dobrý den, můžu se s vámi vyfotit? Tak jo. Ne pičo, ne pičo. Jo, počkej. Stávej! Piča! Ale to je ten, jak mi nezachránil mýho tátu. Hoří, pomoc! Píči, kde jste byl? Prosím vás, zachraňte mi tu kočku. Nasrat pičo. Hoši, bude brděl. Neboj. Dobrý den, hasičská stanice Most. Dobrý den, já bych chtěl nahlásit požár. Rozumím. Tak kde to ulici? No, ulice Děňka Majericha 427. Tak jo, hned jsme tam. Děkuju. Naletěl! Kurva, zase se z nás udělali prdel, do piči! Tak makej pořádně! Tady nejsi na cvičišti! Kurva, Pořádně! sami pičoviny odejdu, moje pičo, kurva! Jo! A teď jsme nasrali! Takže, Já vás chci. představit. Už mě ta kráva začala srát. Běžte už s tou bundou hasičskou, víte kam? Do prdele! Jestli se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru. A jestli se vám nelíbilo, dejte palec dolů. A po případě mi dejte odběr. Se s vámi Swift. A Tommy. Čau! Jestli se vám Britney líbila, tak dejte odběr a uvidíte ji někdy v dalším videu. Čau!